Misschien moet je haar zo'n beetje wegsturen. Dat is te zien dat ze heeft hier zelf gekomen. Skačeme. To jak když vidíš, že skáčeme, tak jdeme. Májo! No to udělala! To rychle pojď za námi! Teď já chodím. Jdem do kolečka. Já jdu tady má. Májo, co tam děláš? Májo, pojď se nám. Tak teď já se tím mládí vyskákat. Vyskakuje, a nejdřív můžu jen dělat, nejde. No Májo, co jsi tam udělala? Musíš hrát za námi. Skákejte. Skákejme a jde. Já si myslím, že už je dneska dost vyskákaná. Já jsem na vrchnici. Co to říkáš? Ano, říkám něco. Já už jsem zavolat Pavlovi Viktorovi, on mi volá. Odeženu Máju od mrša. Májo, pojď sem. Majo. Tati, to jsem udělala. Mami, udělej to. Tati, obručí. Tati, víš, co jsem udělala? Mami, tohle. No. Pomalu. Majo. Oběma. Majo. Májo. Ona to neumí jedno. Májo. Májo. Hoši ho. Přines. Lára, pojď vyhledat, co je. Májo, tohle ohlídává to. Májo, Májo. Mami, seberí to. Pojď sem, Majo. Bruč. Májo. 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 Majo. Pojď sem. Majo. Tati, já medituju na houpačce. Tati, já medituju na houpačce. Mami, přineseš mi to? A teď normálně budu meditovat. Meditovat. Majo. Přines. Jdeš obručí. Teda, mami, podívej se. Májo, podívej. Mami, dívej. Lára medituje. Takhle se to nedělá. Jo. Je, ale musíš mít tu nohu přes nohu tak dobře. To jo. Tak tam.